Malé a střední podnikání tvoří podstatnou část české ekonomiky. V roce 2016 vykonávalo podnikatelskou činnost více jak 1 100 000 fyzických a právnických osob. Definování pojmu podnikatel není zcela jasné. Podnikatel může být například osoba realizující podnikatelskou činnost s rizikem rozšíření nebo ztráty vlastního kapitálu. Podnikatel je také osoba, která je schopna využít příležitosti, mobilizovat a využívat zdroje k dosažení cílů podnikání. Podnikatel je také iniciátor a nositel podnikání, kdy investuje své jméno, své úsilí, svůj čas a své prostředky s rizikem dosažení vlastního a finančního uspokojení. Charakteristickými rysy podnikatele mohou být například vytyčit si reálné cíle, schopnost dosáhnout těchto cílů, schopnost nést riziko a schopnost zajistit finanční stabilitu podniku. Podnikání lze definovat jako plánovitě organizovanou hospodářskou činnost, kdy dochází k zhotovování a prodeji věcných statků a služeb. Vymezení malého a středního podnikání není zcela jasně definováno. Lze se setkat se statistickým pojetím malého a středního podnikání, s členěním podle Evropské unie a s členěním podle zákona o podpoře malého a středního podnikání. Statistické pojetí malého a středního podnikání definuje podniky na malé, což jsou do 20 zaměstnanců, podniky střední, což jsou podniky do 100 zaměstnanců a podniky velké, což jsou podniky nad 100 zaměstnanců. Členění podle Evropské unie dělí podniky na mikropodniky, což jsou podniky do 10 zaměstnanců, malé podniky, což jsou podniky do 50 zaměstnanců a střední podniky, což jsou podniky do 250 zaměstnanců. Vymezení tohoto typu podnikání podle zákona o podpoře podnikání je shodné s výše uvedenou definicí. Význam malého a středního podnikání je zřejmý v tom, že malé a střední podniky představují více jak 99% podíl všech podniků v České republice. Na tvorbě hrubého domácího produktu se podílejí 30%, na výkonech a přidané hodnotě se podílejí více jak 50%. Zajišťuje také 60% zaměstnanost v celé ekonomice. V Evropě existuje více jak 22 milionů malých a středních firm, což představuje opět více jak 99% podíl všech společností v Evropě. Zajišťuje také zaměstnání pro více jak 75 milionů lidí. Ekonomickými přínosy malého a středního podnikání mohou být například protipol monopolům, flexibilita podnikání a další. Společenskými přínosy malého a středního podnikání mohou být například rozdělení místního kapitálu a reprezentace tohoto kapitálu a garance svobod ve společnosti.